Situace a stav Chebské nemocnice byla témata jednání, které proběhlo na radnici v Chebu. Zástupci města se sešli s představiteli Karlovarského kraje, vedením společnosti Karlovarská krajská nemocnice a vedením Chebské nemocnice. Probírali se konkrétní otázky týkající se vykazování výkonů, zřízení výdejny léčiv, rekonstrukce části pavilonu B a přípravy dokumentace pro rekonstrukci druhé zbývající části pavilonu B. Z těch opatření s výjimkou rekonstrukce stravovacího provozu bylo všechno, co bylo dohodnuto, zrealizováno. Pokud jde o stravovací provoz, tak tam je zatím připravena dokumentace a právě to následné jednání se mělo týkat strategického rozhodnutí, jak dál postupovat. Na setkání se také mluvilo o problémech, které nemocnici tíží. První problém to je financování provozu nemocnice. Tam je avizováno ze strany zřizovatele. I teda ze strany vedení nemocnice, že budou kráceny platby ze strany pojišťovny na úroveň 95 předchozího roku, což by znamenalo provozní výpadek nějakých 6, možná i více milionů. Když se to spočítá za celý rok, tak to je. Nějakých 70 až 100 milionů, které by musel hledat zřízovatel ve svém rozpočtu a to by skutečně teda jako bylo, byl velmi vážný problém. Investice ve výši 62 milionů korun z krajského rozpočtu pro letošek ale ohrožena není. Město Loni přispělo Chebské nemocnici částkou 5 milionů korun.